Pojďme se podívat, jak dopadne další rande na slepo. Tentokrát s Vláďou a Jenisem. Dneska mu zničíme kariéru. Ježiši Maria, to je cringe. Řekni, že to je dobrá p***l. No a co Steve Jobs? Tyvo, ale to je taky samička. Tam to brát nějak osobně, nebo? Tam ty holky, ty jsou fakt špičky. Dělej Honzo, dělej na p***ru. Tak ty už mlč. Jednu z vás pošlu domů a pošlu tebe. Jebole! To začíná zajímavě. Dámy a pánové, po veleúspěšný první sérii Rande na slepo jsme vás nemohli nechat čekat. Typický komentář. Tohle je top. Chču. Pokračujte v tomhle. Rolling joy emoji. A tak vás vítám u druhého dílu. Dneska je to ale s takovým menším twistem. Nejsem tady sám, možná ho znáte, možná ne. Yes, bez mě to nemůže být. Čau, ty lidi, vítám vás, moje jméno je Vlaďa. To neznám, to jak by řekl Jack Loud, to je ten týpek, co dělá podcasty. Ty magory, jakej track? Nemá to copyright, že ne? No, dobrý. Tohle to není celý složení. Potřebuješ někoho, s kým to rozdáš. To je ideální úvod. Oni prostě na Vládě udělali TikTok edit v YouTube videu. Já mám dost. Jo, konkurenta. Velký potles. Vítej, vítej v partii úspěšnej. Vítej. Ok, tenhle edit, ten už tolik nefíluju. Jenis je druhým členem, který dneska... Proč jsem myslel, že na tom triku má napsaný burger? ...bude radit. Koncept rady na slepo už jste viděli, jestli ne, tady máte odkaz. Je to s takovým menším twistem, protože dneska je to takzvaně jedna V... jedna vole. Jo, jedna V1. Proč je to jedna V1, se dozvíte v průběhu tohoto pořadu. Takže nezapomeňte, dáme 30 000 lajků. Dejte je teď, dejte odběr. Tohle to je všechno k úvodu. 233. My jdeme na to. Jaké animace? Oni udělali ještě i vlastní Clash of the Stars tiskovku. OK, tak ty vole, tak ho prostě musíme rozdupat, no. Kámo, chci se tady jako, já potřebuji napsat tu auru, soustředit se. To bude stres. Kámo, musíme ho teď zničit, jo. Začneme lehce a pak to zničení vypálíme. Jakože zničilo i tam, co na co tam meleš, ty idioté? Tak co, přišel si za dneska? Co chceš, youtubera, co? No, tak to je to, co jste říkali, že mi pomůžete opravdu, tak tímhle začínáme. Kámo, je to úplně jak za starých. Kámo, dneska zasuneš, to ti garantuju. Dneska si za bráško. To jo, ale potřeboval bych takhle podporující kamarády. Kámo, já ti garantuju, že dneska zasuneš, já to vím. Dneska mu zničíme kariéru, kámo. Dneska bude k***. On vůbec neví, co si to vybral. Tam ty holky, ty jsou fakt špičky, kámo. Kámo, jsou to... Ti to normálně hypujou, jak kdyby vycházela GTA 6? Najetý bobři, kámo. Holí bobři. Kamo, tyhle holky mají bobry jak blázen. Je to bobr, ale jako bobrův ocas. No, hej, už! Oh, wow! Ty vole! Cože? Ty vole! Tak to jsou prdky. Ty vole, hej, OK, kámo, tak začínáme. Lhali jsme ti, jdeme ti zničit. Uveď to, nějak je přivítej. Kolik jich tam je? Přivítej je. Jo. Takže čau holky. Čau. A kluci. Čau. Řekni, že jsme dneska tady, aby jsme to roztočili. Já vás tady vítám v rande na slepo. Díky, že jste si udělali čas. Jsme tady dneska od toho, abychom to roztočili. Jestli máte rádi kolotoče, tak jste tady správně. Viděli jste to už někdy? Jo. Viděli. Máte rádi kolotoče? Máme rádi kolotoče. No, tak jste tady správně.
Já vás teda začnu od jedné až po pětku se tak nějak postupně ptát na některé věci. Moje první otázka je, jaký je váš největší takzvaný ik na tom druhém pohlaví? To je něco taková věc, tak od jedné. Správně, ty vole. Vláďa slovní zásoba. Já si můžu poprosit. Největší ik je pro mě asi špatná hygiena a nízký sebevědomí. Tohle mám brát nějak osobně? Tam to brát nějak osobně, nebo? No, nějako vadí, proces? Když... Tam někdo řekl, Proč se směješ? Mě třeba vadí, když... Já nevím, když jde znát, že třeba nikdy nepoužil mezizubní kartáček, tak to... Ty jak se podíval? To já jsem použil, čet. Minimálně... Dvakrát nebo třikrát. Minimálně. To mě trochu baví. Můžu se zeptat, jak to jakoby poznáš na tom? Ne, já nevím, mám pocit, že to jde vidět z těch zubů. Jako na první dobrou, že vidíš, jako ty. Jo. Tak jako nevím, s kým chodíš, nebo s kým chodíš na rande. Jo, tak to nevím, s kým chodíš na rande, ale dobře, děkuju. Poprosím dvojku. Tak za mě, když ten kluk třeba... Čer, já třeba jako jsem teďka poznal tím, jenom že jsem se podíval. Že jste se při nejlepším tak týden nesprchovali. A ponižuje to holku, nebo... Co je mezizubní kartáček? Vy se prostě sničnete sami. Já se ani nemusím snažit, vy se prostě sničnete sami. Třeba když neví, co chce v životě, není cíle vědomý, tak jasně. Prostě nespořádaný. Dobrý, už mlč. Dělej! Dobrý, tak už mlč. Takže já si to... Dělej, Honzo! Dělej. Dobrý, tak ty už mlč. Kámo, tak to je hrozný! Poprosím trojku. Mně se asi... Nebo mě vadí, kdy... GG, no ty vole, tak vyhypovali a jediný, co si asi zasune, je hlavice do pusy. Když si nečistí zuby ten kluk, když mu smrdí z pusy. Jednička a trojka, vy jste nějak fixovaný na ty zuby, na to pusu. No tak, jakože je to nechutný, je to prostě hnusný. Nechceš jít s někým na rande, komu prostě smrdí z pusy? Jakože jestli nevadí, že každý den žereš bobry, tak jestli to nevadí, jestli tě smrdí z pusy. Yes, nebo se celkově bavit prostě s takovým člověkem, nebo když neumí použít deodorant třeba. Řekni ty bobry. Jasně. To je taky jako hrůza. Jasně. A asi taky nemám ráda, když upřednostňuje kamarády před holkou. Řekni. Tak to mi ale zrovna nepřijde jako v red flag. Neřekl bych jako upřednostňuje, ale myslím si, že je dobrý to mít jako v nějaké zdravé váze, teda v zdravé míře, jako všechny věci v životě. Že kamarádi u tebe spí každý týden, jestli to vadí. Vadí ti, když se baví jako nebo když se baví když s kamarádem? Když upřednostňuje kamarády víc než tu holku. Takhle. No dobře, já mám jakoby dobrý kamarády a spí u mě téměř jako každý týden, byl by to problém? Ne, to ne. Mě třeba vadí to, když jsi domluvený s tou holkou na něčem a potom to zrušíš skrz kamarády. Tak to řeknu rovnou. Jako jo, chápu tu pointu. Vláďa, že u tebe spí každý týden, ale že v posteli spolu spíte, jestli to bude nějaký problém. Jasně. Ještě mi na tomu přidat, že se rádi tulí. No já nevím, jestli znáš mého kamarádu Vláďu, on třeba u mě spí jako každý týden. Jo, to je borec. To je borec. Já jsi nějak moc entuziastická na to, tak pojďme rovnou na čtyřku. Vláďo tam za chvilku vystříká normálně. Kámo, ta holka chce píchat. Tak chce, ale tvoje p***o, ta je tam špatně. Můžu se tě zeptat, jaký je tvůj největší ik na opačném pohlaví? Trojka, čtyřka? Čtyřka? Mm-hmm. Můj ik na mě? Ne, na opačném pohlaví. Nesmějte se! Chovejte se slušně. Ale se můžeš mi říct i ik u tebe, no, rovnou. Ne, tak ik u kluků, jo. Asi trošku se připojím k tomu, co říkalo číslo 2, když se chová ošklivě k té holce, lomeno ke mně, a když se chová arrogantně. Já nesnáším, když za mě kluk dělá idiota, protože bych neřekla, že... Ježiš, ty jsi zas chytrá. Dělej, ty jsi fakt chytrá. Ty jsi fakt chytrá. Mě musí dělat idiota. Takže tohoto ponižování je za mě velký no-no. Jasně, chápu. Ty jsi taková ten typ tý přechytralý holky, že jo? To řekl ještě hůř. Ale normálně kdyby řekl, ježiš, jsi se chytrá, tak to pochopí, že to je p***, ale jak to řekl takhle, tak to zní ještě víc seriózně. Ne, to ani ne, ale jako... Vím, co chci, vím, jak má co být. A dobře si to obhájila na druhou stranu. Super, děkuju. Poprosím pětku. No, já mám asi největší ik, když se snaží fréřit a hrozně jako flexit věcma. Jasně. A ještě něco, nebo... GG, John Mariánek, no, dolejetal. Prostě, když flexí,
Když flexí s věcma. No. Takže kdyby ti třeba koupil... Až jako, ale přehnaně. Dobrý, už stačí, jinak ti koupím Mercedes, buď ticho. Pojď. A co je jako flexení u tebe? No tak, co je flexení, tak koupí si nový auto a... Víš, co mám za auto? A prostě hnedka jako ukazuje... A nevím, prostě fréření, takový to nepřirozený. Jo, a řekni, že víš, dělej. Jela jsi někdy v Mustangu? Jasně, chápu. Dělej. No a jela jsi třeba někdy, já nevím, v Mustangu? Ne. Tak budeš. Pojedeš. Tak pojedeš dneska. Tak dneska možná pojedeš. Ty pič, dobře. John má holku, to je vlastně nějaký pravda. Zeptám se ještě na jednu otázku, a to je, jaký je vaše nejhorší rande, co jste v životě zažili. A teďka bych začal od té holčiny, co se mnou pojede v tom autě. No, moje nejhorší rande, asi to bylo, když jsem výjimečně teda nechala vymyslet kluka, co budeme dělat, a přijela jsem za ním do Prahy. Co? Tak to byl očividně velmi zdatný muž? A že mě vezme na procházku. Dobrý, stačí, už mě to nezajímá. Čtyřka. Tak z procházky byla 10-kilometrová túra. Dobrý, jo? Super. Čtyřka. Super. U mě to bylo asi druhý Tinder. My jsme fakt zrůdy, kámo. Tinderande v životě. Šli jsme do kina, což už je prvotní chyba, už to nikdy nikdy. No, kino na první rande to není úplně dobrá volba. Jako vem si, že jdeš prostě na rande, abys tu holku poznal a řekneš si, že bude dobrý nápad, když pojedete na film, kde ani jeden neřeknete se. Na rande to bylo. Jo. Podle mě lidi, co si dělají Tinder, jsou fakt zoufalí. No, Tinder, kino, všechno bylo prostě špatně. Týpek přišel, že nemá peněženku, říkám, OK, stane se, nevadí. Dělej, Honzo, dělej. Tak to zaplatím a on, tak vezmeme to největší meníčko, ne, každý solo a já. Jo, klidně, mi to jako jedno. A v půlce filmu, no co v půlce filmu, asi po 10 minutách, hele, a vykoupíš mě. Co? To bylo tak, tenhle plot twist ani Vláďa v backstage nečekal. Okay, tak okay. Jsem jako řekla, že asi ne a už jsme... A mě bys vykoupila. Takový idiot. Já neviděli, no, ale občas ještě napsal, pak šel do bloku. No ne, možná moc. Šel do bloku, OK, takže na Tinderu jste se potkali, jo? Jo. No, to je taky, já nevím, no, ten Tinder mi přijde taky, jako, je to strašný. Zoufalce. Je to hodně hrozný. Super, poprosím teda... Ale jako ty vole, týpek na prvním rande, jako celkem střelec, akorát moc nenavařil, no. Trojku? Moje nejhorší rande bylo asi takový, že ten kluk radši ani nedošel a potom se neozval a hodil se mě do bloku. Takže proč? Tak. Nevím, asi se mě bál, nejspíš. Jasně. Poprosím teda další slečnu, jestli by mohla. Tak já jsem nezažila asi žádné katastrofické rande, ale bylo to takový cyklový let a ten kluk mě vzal na nějakou polní cestu do kopce a bylo to prostě hrozně náročné a byli jsme udýchaní, sedli jsme si... Proč má ta holka tak hrozně povědomý hlas? Tam na nějaký paře úplně spocení a on se mě tam zeptal, jestli bych s ním chodila. Tak mě to přišlo, no takové vtipné, ale není to nějak katastrofické. Mně to přijde, jak kdyby se byla taková lína. Jo, takže se tě nechtěla už jako pokračovat dál a byla si unavená. Že, myslíš, že jsi trošku líná třeba? Ne, to bych neřekla, to vůbec. My jsme fakt z Rudy, kámo. Hrozný. Ano, mě to přišlo takové, jako v tu chvíli mě to překvapilo, že se zeptal. Jo, jenom jsem potřeboval ujistit, že mi to přišlo jako víc, že se ti nechtěl, že vymyslel nějakou hezkou aktivitu, ne, víš, to že to chápu. Poprosím teda jedničku, děkuju moc dvojce. No, já jakoby nemám upřímně moc z čeho vybírat, mi přijde, ale asi jako nejhorší zkušenost byla, když jsem šla s jedním klukem na rande. Ale dobrý, stačí jen vybírat. A jako to rande samo o sobě bylo v pohodě, ale spíš jako mě potom jako začal hrozně uhánět, když jsem mu jako říkala, že z toho asi úplně nic nebude a no, bylo to takový zajímavý a je takovej hodně ublížený z celý té situace. Jasně. Už mě to nudí, už ti vybrat, koho vyndám. Dobře, tak já teda přichází čas na to, abych jednu z vás bohužel vyřadil. Ani ne, bohužel, mám jasno v tom, koho vyhodím. Díky. Honzo, dělej, je to show. Dělej. Takže je mi to líto. Není ti to líto. No, vlastně ani není, ale poprosím jedničku, teda. Gigi. To pohodě. Je chudák. Hajzlo.
Děkuju, to bylo skvělá. Žíl, to mě je líto. To sám, chovaj se jak blbec. Jo, děkuju. Tak já pak... My jsme nic neříkali, vole! Prostě hodil na nás! Už zůstávají pouze 4. Nechme je tady domluvit spíš. Tak to sklidníme a pak začneme zase pálit. Jo. Předtím říkali pravý opak. Ty brďo, řekni. Ty brďo. Řekni, že voní hrozně jak šunka. Co? Já vás... Fú. Krůtí šunka. Krůtí šunka. Co? Ty vole, ty... Super, holky. Ty holky musely být absolutně zmatený, takovej generátor slov, ty vole. Díky, že jste postoupili. Wow. Taky děkujem. Dobře, já na vás mám další otázku. Důležitou. ICAB, ICAB. Kamo, dneska se mi stalo, že jsem ztratil strašně Ohio hot maminu, zeptal jsem se, jestli nemá 2 eura na Phantom Tax, ale tak nic, protože Ohio mamina mala jenom 1,99. První zpráva od Četra. Děkujem. My jsme Jarisovi řekli, že je tam jedna transka. Perikuru. Nebo co? Cože? Že máš většího než já? Hele, už tě mám dost. Hele, už tě mám dost, už toho necháme, jdeme dál. Kamo, to je hroz! Jako máte velikost nohy? Jo. Správná otázka. No, kolik bys si řekl, schválně? To mluví jednička teďka. Dvojka, jednička už tu není. Teď jsi jednička, ty chápeš. Aha, dobře, dobře. Ty vole, smooth. Já bych řekl, že máš, ukáž ze strany trošku. Tak to je jasně 36,5. Jo, jako, jo. 37, 36. A pedikuru, jakou mají k tomu? OK, dvojka. 38. 38. 39, 40, jak jde? Yes. Na tu pedikuru se... Moment, jak jde? Co to ještě jako mají? Ten Vláďa, ty vole, chudák úplně vysátej ze života. Jasně. A můžu poprosit poslední slečnu? Já mám 39. 39, jasně, děkuju. Za štěky z ničeho nic je. Dobře, tohle začíná být extrémně nekomfortní. Trošku to rozbijeme, řeknete mi... To moc nezaštěkal. Mě nějaký, prosím, vemem to od poslední, nějaký vaše jako green flex, něco, co dokážete třeba přinést do vztahu. Až začneme odpovídat, zaštěkej. Můžu poprosit teda čtyřku? Já si myslím, že empatii a hodně srandu. Jasně. Empatie a sranda, empatii. To jsou dvě docela dost důležitý věci. No, já si právě taky myslím. Super, trojka. Já asi nějaký to dobrodružství. Kurva, čekej. Dobrou pozitivní energii. Kámo, už musí... Ježiši Maria, to je cringe. Kámo, to je cringe, já tak kdo to vymýšlí. To je debil, on to fakt udělal. Dobrá, ale ty vole, přizpůsobila se. Normálně čet, to je wife materiál. Dobrý, kdo to byl? Já. Jo, perfektně. Ano. No a spoustu super věcí. Pozitivní energie a? A spoustu super věcí. Spoustu super věcí, tak to co... A to dobrodružství, co jsem říkala na začátku. To zní skvěle, dobře. Poprosím dvojku. Tak já určitě tu energetickou, protože jsem hodně energetický člověk. Jasně. A ty, že jsi trošku erotický člověk. Potom určitě lásku, když tě budu hodně milovat. A taky to dobrodružství. Taky dobrodružství. Uh-huh. To se moc líbí. Já jsem taky takový hodně jako energetický člověk. Super. Takže se dobrý, to si myslím, že jako to je super řeku, znamení. Poprosím jedničku. Ty máš moc hezky udělaný nechty. Okay. Halo? Jo, promiň, ty jsi držela ty ruce tak nějak, že jsi mi neviděl taky. No pochopitelně. Dobře to udělal, dobře to dal, dobře to řekl takhle. Řekni, jestli byste ušla někdy do stripu. Co? To je vole, že normální otázka, chodím každý pátek, ne, ty vole. Taky tu zábavu, nebo respektive nějaké třeba zážitky, protože ráda zažiji nějaké dobrodružství. Dál určitě třeba mít navařit nějaké jídlo. Navařit, a perfektní, a co umíš? Co je... A co koprovku, umíš koprovku? Umíš třeba koprovku? Ty jo, to jsem ještě nedělala. A segedín? Ale myslím si, že bych ji svedla. Segedín taky, to děláme často, no. Rajsko.
Pou? Rajskou. To moc v lásce nemám, ale jakože kdyby si ty měl moc rád. OK, vařit neumíš, tečka. No, druhá polovička, tak samozřejmě jako po nás snažím se. Jasně. A můžu se zeptat, odkud co je? Z Uhersko-Hradišťska. Ježišmarja. A Jižní Morava. Tam to nesnáším. Jestli ti to víc. Ježišmarja. Vydáváme hrozný kámo. Už to musíme sklidnit. Ne, to je super, já jsem taky vlastně z Moravy původně, takže chápu. Měl to zábalit do toho, že tam akorát má flashbacky z dětství, které jsou špatné. Dobře, OK. Bavili jsme se o nějakým tom nejhorším rande. Jak si představujete naopak to nejlepší rande? A můžeme začít třeba zrovna od jedničky. Tak vzhledem k tomu, že jsem z vesnice, tak já mám ráda rande v přírodě. Jasně. A jinak jakože, když mě vezne na nějakou dobrou večeři. Řekni, že nemáš peníze, jsi chudý jako kostelní myš. Když to nemusím navařit já, tak je to ideální rande. Že rád bereš účet, pade na pade. Jasně. Ale, a kdo platí? Tak záleží, kdo zve. A já mám... To je chytrá odpověď, ale pravdivá. Ráda jako věci oplácet, takže když už třeba jednou pozve ten kluk a půjdem na to rande po druhé, tak klidně se nabídnu, že pozvu já. Jasně, no a když bych tě třeba pozval na rande a hele, teďka jako by těch výdajů bylo hodně a moc peněz mi teďka nezbylo a chtěl bych s tebou jít ven, pozval bych tě na rande a pak uplacení bych jako by zmizel, třeba na záchodu bych tě takhle šoupnul ten, byl by to problém? Jakože bych musela za oba za cál, no? Za mě, za tebe, možná za mámu, no má jaký hlad. Aha. Rodinná večeře. No jakože nebyl, ale cítila bych se divně, jakože když už bys mě pozval ty, tak dává rozum, že bys buď platil ty, nebo půl na půl, máma. A co pade na pade účet? Jo, pade na pade účet. Ale a co je horší, když bych nezaplatil, nebo pade na pade? Tak kdybys nezaplatil vůbec spíš, no. Jo, jasně. OK, dobře, poprosím dvojku. Já mám nejradši gym date? Jo. OK. A... Řekni, že nenávidíš fitka, že miluješ hřiště na fitko. Co? Já nevím, co mi to napadlo, nevím. A potom... Co to zajebovalo? Potom jít třeba někam na nějaký dobrý jídlo a potom třeba... Asi taky do té přírody, to mám taky ráda. Nebo na nějaký Jasně. výlet. Takže tak. Super, super. A... Zeptej se, jestli má ráda Steve Jobse. Co? Ale, no to by mohl dělat smooth line, potom by řekl, no já jsem totiž taky takovej podnikatel. No a co Steve Jobs? Děkuji. No. To je moje ideální rande. Dobrý. Asi nějaká aktivita, ať to není nudný, ale zároveň se toho můžeme povídat. Hned jak odpoví, běž k ní blíž, chytí za ruku a dej na tu ruku pusu, dělej. Takže třeba... Já mám hrozně ráda kulečník, tak dát jako kulec. Kulec máš ráda? Miluju. Vůbec mi nejde, ale fakt zase je to aspoň takový... Chytí za tu ruku a polipí. Super, že toho kluka nechám vyhrát a on si potom připadá dobře. To je perfektní. Těší mě. To je perfektní. Taková to bylo smooth. Vláďu výraz mluví za vše. Kámo, ta je naše, ta zvlhla teď. Krásně voní. Ještě chceš pokračovat, klidně pokračuj. A co byl Gates? A nebo potom šipky, ale tam zase vím, že tě porazím, takže výběr už je na tobě. Super. To je dost možný, já jsem v šipkách otřesný. Děkuju moc. Poprosím čtyřku. Checkout. Dělej. A co checkout? Řekni checkouta. Já bych asi dala nějaký dobrý jídlo a pak něco adrenalinové. Něco s adrenalinem. Něco adrenalinovýho. No. Řekni, že chceš dát checklouda. Zkus to říct, adrenalinovanýho. Řekneš ty, tak to zkusím já. Adrenalo. Oni mi říkají, jak je samotelý, to je úplně sračka tohle videoče. Adrenalinovanýho. Slyšel jsi? Adrenalinovanýho. Checkloud. Checkloud! Ne, adrenalinovýho. Adrenalinovanýho. Ne, adrenalinovýho. Kdo to říká? No, ty to pro mě říkáš blbě. Tak i tak, taven. No, checkout. Jak to prostě dropl? On to řekl, kdyby to byla nějaká nadávka. Co? What the fuck? Nevím, pardon. Jsi tam je ticho, oni. What the hell, man? Ne. To
To ještě mohlo zachránit, říct třeba, no, jaký na něj máš názor? To je takový inside joke mezi mnou a mnou. Super, holky, perfektní. To vesměs si myslím, že na každém tom randičku bychom se nějakým způsobem rozuměli. Já na vás mám ještě jednu otázku, docela důležitou. Zeptej se na věk. Věk, jo, věk je důležitý. Věk je důležitý, že znáš kamarády, který chodí s mladšíma holkama a že ty nechceš dopadnout stejně. 17. Cože? A já mám totiž blízký kamarády, který chodí fakt jako na mě už třeba hraničně mladejma holkama a přijde mi to zvláštní. Že maximálně 17 let bereš holky. Prostě za mě fakt jako max je těch 17, no. Nebuchej do mě, tě vidím. Tak jestli se můžu zeptat holky, kolik vám je? Od ty jedničky klidně. 19. Starý. Mně je 18. Takže takový mladý kuře. Ideál. Na hraně. Poprosím slečnu 3. Steve Jobsovi je 24. Jak to ještě řekla? Ježiši Krista. Ty vole, tu bych sekrul. Teda, ne. Prej, to je hodně. A máme stejný rolák. Děkuju, máš stejný rolák? To se dozvíme za chviličku. Uvidíš. A poprosím 4. Mně 20. 20, super. Že je to kulatý číslo, ale že ty to ta rád. Že ty to rád, sorry. A, takže to máme. Jo, my hozíme úplně random věci. A tak to jsme my dva. Jo. On je pedootazník, ne, to je vtip český sněhuláku. Takže to máme 19, 18, 24 a 20. Já se zeptám takhle. Če, kdybyste stali na Ališákově místě, jaká by byla vaše pick-up line? Porizovali byste to lépe? Uděláme trošku zajímavější. Řekněte mi vaše oblíbené číslo mezi 359 a 361. Co? What the fuck? 360. Perfektní, tak poprosím všechny postupně, jestli byste mohli teda udělat 360. Co? Okay, tak to bylo smooth, ty magore, tak ty vole, tak to navařil teďka. Ještě. To si děláš, p***l, řekni to. Řekni, že to je dobrá p***l. Na 24 dobrý. Perfektní holky, děkuji. Nestač, ty to dáš? Perfektní. Já teda se poradím s vedením teďka. Vyhoď ty vole bežovou sukni, ať jde pryč. Že nic proti ní, ale že ta bežová tě fakt naštala. Jí to dalo katu na hlavu. Já je teda na čase, abych se zase posunuli do dalšího kola. Že to nosila tvoje třídní učitelka, která ti šanovala ve škole. Takový jo, řekni to! Tady čistě volím na základě barvy. My jsme z Rudy, kámo. Na základě které barvy? Já řeknu nějaký příběh. Já jsem chodil do první třídy, měl jsem paní učitelku Wiesnerovou a ona mě neměla ráda. Vůbec, nevím proč. Já jsem nějaký velký uši a velký zuby. Řekni, že už je mrtvá stejně. Ale, ať je jí země lehká, ale... O to řekl a že byla... No, to už jsem chtěl říct, že měla péro. Ona pořád nosila takový béžovej outfit a... Okamžitě pojď. Dělej, pojď. Je to. Já bych na jeho místě řekl, mám strach, že pokud tě teď nepozvu na rande, tak mi zmizíš. Hrozně vadí. Takže mě to moc mrzí, ale já poprosím dvojku, aby opustila náš set. Ahoj. Moc děkuju. Nejste učitelka, že ne? Žičko, ne. Vybral jsem dobře. Ty vole, vybral jsem dobře. Ty vole, tak tohle bylo možná zbytečný. Vybral já jsem nevyhodil! Dobře. Vybral jsem dobře, řekni. Moc mě to mrzí. Opravdu. Je smutný z toho. Já se nedivím. Jdeme do finále, pomalu, ale jistě. Je mi trošku líto, ty vole. Nebudu lhát. Poslední tři, to je Battle Royale. Ježiš. Chiquitas, jdeme pomalu do finále. Hellboy, ma'am. Chiquitas, jdeme pomalu do finále.
Zeptám se... To ticho bylo hodně hlasitý. Kde jste se nechali inspirovat tím dnešním outfitem? Počkej, nech ho chvilku mluvit. Protože stojí za... Tak já jsem v tomhle šla psát slohovku do angličtiny. Šteprák vobecká. Češtiny jako maturita a myslím si, že mě to přineslo štěstí, takže... takže jasně, chápu. No a teď otázka je, co je to štěstí pro tebe bude, když co nejdřív vypadneš, anebo co... Ne, mně se tu líbí, jakože... Ta dvojka vypadá, že je hrozně vysoká, tak má nějaký podpadky, že jo? To sice ta jednička taky, ale... Já, líbí se ti tady, jo? Ano. Ale mně ne. No, mně ne. Mně vůbec. Poprosím dvojku. Já jsem si svůj outfit vybrala, protože mám ráda takovýhle... Tomase Shelby ho. Cože? Cením referenci, správně lišáku, správně. Ty vole, já sedím, že na tom kanále ještě nemám odběr. To taky. Oh, miluju. Ale mám... Správně. Mám takový smart casual looky a prostě... Co máš na sobě a kolik to stálo? Kámo, ne. Co si budem, ty kalhoty dobře padnou a hezky to zdůrazní postavu, takže... Jasně. To byla jasná volba. Super, a co máš teda na sobě a kolik to stálo? Ježíš, to je debil! Ježíš, proč to točím vůbec, kurva! Tyjo, ani moc ne, já jsem vlastně, tohle je docela cheap. Ježíši, Mara, se stydím. Ale hlavně, když to vypadá dobře. No to každopádně, to souhlasím. A poprosím trojku, ty máš krásný tetování. Děkuju. Já jsem to je kočka, nebo? Cože, jestli to je? Ne, to je motýl. To je motýl, no. Jo. Chceš počít brejle? Já jsem si vzala to, v čem se cítím. Jako napadlo, že tohle je kočka? Nejvíc komfy. Řekni, jestli má ráda risotto. Risotto? Ne, já nevím. Risotto, ne? Risotto jsem řekl. Ty jsi řekl risotto. No tak, jestli má ráda risotto, tak taky. V čem se cítíš nejvíc komfy? Jasně, a máš ráda risotto? Mám ráda risotto, ale bez masa, nej maso. Ty jsi vegetarián? No, pestetarián, jim jenom ryby. Je mi z toho těžko. Takže jíš jenom ryby? Mhm. Jasně, co je tvoje oblíbená ryba? Losos. Okej. Holky, kolik měříte každá, prosím? Vemte to od konce. Začínám? Pojď ano, trojko. Jak chceš, prosím. 169. Já nikdy nevím, mě to vždycky naměřili jinak, poslední u doktorky mi řekli 163 a když koukám na trojku, tak úplně nevím, ale mám podpatky. A ty máš podpatky. Ale stejně, ale údajně 163 ta. Jasně, a jednička? No, 155. 155. OK, že máš nad... Yes, jsem vyšší než všechny. Yes, chat, je tam podle vás šance, je tam ten potenciál? Malýma holkama rád nadvládu, takže jsou na správný adrese. Ale nejsem Lilliput, opravdu ne. To si možná nevím, jestli si teďka viděla náš poslední podcast s Vláďou, kdy si o mě vymyslel ten blábol, že mám rád malý holky, no, protože nad nima mám rád nadvládu. Ale bylo na tom něco pravdy. Jo. A máš? Je. Určitě na tom, něco na tom je asi pravda, ale málo. On je notorický lhář a generátor random slov, takže... Máte rádi Vláďu? Na to bych se úplně nespolíhal. Máte vůbec rádi Vláďu? Počkej. Zbožňujeme. Docela jo. Je to felák. No počkej, tak první bylo zbožňujeme, druhá docela jo, třetí je to felák. Teď už jej. To jsem byla zase já. Jo, takhle. Máte od 1 do 10, jak moc máte rádi Vláďu? Tak 10, super. Kvůli vodopádovi 11. Ty vole, to je dobrý, řekni, to je nice! Okej. Já dávám 9 z 10. A co? Mě vědět, že poslouchá. A ně máte rádi, jako. Je vtipnej docela. Je vtipnej, dobře, dál. Ježíši, kámo, vyber si tu holku a končíme. Vodopád. Vodopád, no. No on mi říkal, že si koupil, psa. On mi říkal, že si toho psa koupil jenom čistě kvůli views. Takže... Tak to je smutné, ale... Řekni, končíme, vybírám si, pak si máš tady překvápko. Takže on... No, je... Jak už si Vláďa domluvá. To smutný, no. Já jsem to říkal, mně se to taky nelíbí, ale prostě... On je takovej, no. Ale je to jako zlatý kluk až na tohleto, no. My jsme měli taky zlatého retrievera, je to... Jsou to zlatí psy. Taky jsi měla zlatýho retrievera, jo? No. A co se to? Ne. Stalo. Ne, to je jedné, já to beru zpátky.
Holky, důležitá věc. Ty vole, kterou... tohle video, ve kterém jsem lišáka viděl nejvíc nejistýho za celou dobu. Kterou jsem měl si začít, ale nějak jsem vypadl ze cviku. Můžu poprosit vaše jména? Křesní stačí úplně. Já si tipnu, můžu si tipnout? Dobře, tak jednička je, dejte mi tři typy, jo? Jednička je Aneta. Já bych řekl, že jednička je Kristýna. Ne. Margarita. Ne. Tak ty budeš Gertruda. Co, chudák holka, ty vole. Musím tě zklamat. Ne? Mm-mm. A většinou jsem dobrý na typování. Mm. No a řekneš mi to nebo? No, Kristýna. To jsem říkal, ne? Čiže to byl... To byl fere tip? Já bych si měl vsadit! Stýna. Mhm. Okej. Druhá, ty seš Markéta. Ne, ta bude... Adéla. To je pak jako typická Adéla. Typujou to, ale ne. Tak Bára? To taky typujou a taky ne. Kdo to jako typuje? A většinou lidi ve Starbucksu, ale už tam radši moc nechodím. Okej. Adéla. Takže seš... Zdenka. Řeknu... Ne. Ne. Jak se jmenuje? Ale dám ti nápovědu, už to tady padlo. Aneta. Ne. Gertrudo, ty vole. Jo! Ne, já jsem taky Kristýna. Okej, dobře. To jste dvě Kristýny? Aby se ti to dobře pamatovalo. Okej, poprosím trojku. A to vypadá jako Sabina. No, já nejsem Kristýna. Super, perfektní, jdeš proti proudu. Alča. Skoro. Takže ale... Ale jsem řekl, protože jsem typl tu první, ty vole. Možná jsem řekl akorát hodně častý jméno, ale budeme dělat, že ne. Lena. Ano. Řekni, že nenávidíš pohádku z Alenky z Říši divů, takže konec. Ty jsi pak debil. Já nevím, co to... Jako já nechápu, co mi je. Já tady cítím úplně negativní energie. Ty krávo, tak teď je to strašný. Ale já mi až toho úplně prostě špatně. Tak dej mi to, už toho horší být nemůže. To musíme to srovnat nějak. Nech to na mě. Co normálně? No to ne, kámo. Ale nic. Jo, nebojíš, nic. Se mi trošku ukažte kočičku. To mu nikdo neřekl. Ty jména jsou jako zásadní informace pro mě. Já jsem hodně rád koukal na pohádky. A mezi moje oblíbené pohádky patřilo jich spoustu, ale byla tam jedna, která mě fakt jako strašně vadila. A vadí doteď. Víte, jaká to byla pohádka? Tohle je normálně mým materiál, ty vole. Víte, jaká to byla pohádka? Alenka v Říši divů. Já to vím o tobě, no. Dobře, ale buchta. Tak to jí ceníme. Ty vole, takže mě to moc mrzí, ale asi nám to. Dám vám jedničku pryč. Dělej jedničku. Dělej, kamo, dělej. Sorry, jedničku, je to show. Je to show. Je to něco jako vyvolený, pojď. Okej, takže ano, nemám rád Alenku v Říši divů, tím pádem poprosím, aby se odebrala jednička. Cože? On to ještě dal na takový plot twist? Okej. Ale teď toho bude litovat, to jsem si jasný, jsem si jistý. Ty kámoču! Proč tam dělá kotrmelce? To je jeho typ, kámo, přesně. Ahoj. GG Alkanovič. V pořádku. Ráda tě poznávám. Já tebe taky bylo... No, děkuju. Ale jako... No, ale neměl jsem pravdu. Vobecká to určitě není. Jo, mě to taky mrzí. Ale má podobný hlas, mi přijde z nějakého důvodu. Mě to taky mrzí. Tak ahoj. Ahoj. Ty vypadáš trochu jak princezna Zemlejna. Vypadáš trochu jak princezna Zemlejna. To je pravda. Děkuju. Máme mlýn. My jsme fakt idioti, to bylo přehnaný. Jo, to jsme my! Já kámo, tak jsme to dobře vytrolili. Ty jsi mimo. Sorry, brácho, sorry. Námo, promiň, sorry. Promiň. Měli ještě říct, ne, odcházej, ne. Je naštvaný, super, díky. Trochu vypadá kafu, tak to vůbec reálně vypadalo jako sympatická holka. Moc, se s tím nebude bavit do Kámo, ty jsi na tom nejlíp, ty tady prostě malá Kámo, ty jsi ty tady malá ale ty to nějak neschytáš, že jo? No, teď jo.
finále. Počka, to se mu jdou rovnou ukázat? Co? Kámo, počkej, zase mi to nebo ta červená má nějakou celkem dobrá ukáž. Já nevím, že se jdou rovnou ukázat. Jsem zase... Paťačka, ty vole, normální holka. Jo, jo, vyhodíme ji. Půjde do řiti. Tak a tak teďka už se bude rozhodovat jenom na základě vzhledu, že jo, to je měli odhalit až potom. To doufám, že nechá tu napravo, kámo. Víš se podívat, jak kámo, když to je sympatiačka, vole. Ahoj. Čau. Jo, tak... Asi. To jsem nečekal vůbec, ty obličeje. Ty vole. Ty jo, dobrý micky. Moc vám. Kámo, co to vymýšlí za slova ten Jenis? Moc. Jako kočka, jako míca, vole. Moc vám to sluší. Ahoj. Ahoj. Já jsem Chanel. Ahoj Chanel. Já jsem to přišla trošku připepřit. Ty vole, co se děje? Okay. A jednu z vás pošlu domů. Já. A pošlu tebe. Takže můžeš... Vůbec, co? Řekni, do p***le, tu jsem chtěl. Ne, řekni ne! Ráda jsem tě poznala. Do p***le. Ach jo. Kámo, to je hodnej díl! Co se děje? Ale to je taky samička, kámo. Ale holky, ty jsi nám to trošku zkomplikovala. Ti větší zábava. Kámo, tohle i na mě moc, to je moc. Ale nelituju toho, že jsi přišla. Ale jako nemůžu říct, že bych litoval toho, že jsi přišla. Neznáme se mi od někoho? Ježíš. Odkud se znám? Jsme se. Kde? Už minule jsi říkal, že se známe, ale... Z klubu? My jsme spolu spali už? Kriste, a mohla se mě podržet? Ty se můžeš rozmyslet, jestli mě potopit, anebo podržet a ty mě potopíš. A odkud se známe? Ty jsi ta, jak jsi s ním spala. No. My jsme se někde ve nějakém natáčení nebo něco, ne? Já jsem se byla na tebe podívat. Kde? Jak jsi se byla podívat? Na podcastu. Jo, na Jim Beam, na našem no, mrzdej podcastu. Říkal, Jim Beam, Slavovej Kod, Fox 5. A tam už jsi říkal, že mě znáš. Aha. Ale to nevím. Hej, tam ta vedle, úplně vedle ní je hrozně smutná, v depresi. Měli bych ho být vyhodit. Dobře, tak seš tady nově příchozí, já se teďka omlouvám vteřinku, jenom slečnu. Řekneš nám něco o sobě, prosím. Je mi 23, žiju v Praze, pocházím z Prahy, hodně sportuju, cestuju. Zeptej se ty jedničky, jestli tady vůbec chce být, že vypadá hodně smutně. Já se omlouvám, ty vypadáš strašně smutně, chceš tady ne, ještě být? Ne, já nejsem smutná, ne. Jo? Nejsem smutná. Dobře, holky, řekl byste, že jste spíš extrovertní nebo introvertní povahy? Extrovertní. Jo. Neřekl bys co? Ne. A ty si říká, to bude 20. 20. Jseš z Čáslavy. A ty jsi z Prahy. Já jsem z Prahy. Dobře, co hledáte ve svém potenciálním partnerovi, co je pro vás důležitý, aby ten člověk měl? Tak stejný zájmy, aspoň podobný minimálně. Aby jsme si rozuměli, hlavně klid. Aby jsme si navzájem dělali ten život příjemnější, a ne jako horší. Cítí zde ze mě. Ta nová je docela fuj v obličeji. No já nevím, jako by to bylo pár minut, nebo pár desítek minut, co jsem v reakci na Tadeáše říkal, že podle mě jediný lidi, co jsou schopní ti tady tohle napsat, jsou lidi, co sami se sebou jsou nejvíc nespokojení. Takže možná to jako vypovídá spíš něco o tobě, ale... Je Big Dick Energy? Je pro vás důležitá, jak se říká, jako ta Big Dick Energy? Asi trošku jo. Jo. Taková to dominance. Protože já ji tady cítím. A cítíte ji za mě, nebo ne? Jak se usmála? Upřímnost. Tady se vždycky upřímnost. Zatím ne. Děkuju. Zatím. Trošku z tebe něco jiskří, ale... Jasně. Zatím ne. Ježiši Maria! Perfektní, super holky, takže obě dvě prosím ne, si mám srandu. Řekni, co na té druhé by vypejchli, jako co si myslíš, že je na nich nejhoršího? Dobře, když vás tady mám teda takhle obě, mohl bych vás poprosit, abyste navzájem si něco pochválili, co se vám na sobě líbí, a naopak něco zkritizovali? Dobrý, já
Tak začnu. Slušit ti hrozně ty brejle. Děkuju. A tetování taky. Dělá ti to takovou osobnost, když jsme se bavili. A já nevím, co bych mohla jako... To, co někdo vidí jako negativní, tak druhý to jasně, vidí to přeskočíme, jako to známe, jasně, nic osobního, ale co se ti nelíbí? Nedokážu říct. Ani to nechci říkat, kdybych věděla. Okay. A naopak? Jsme řadě. Mně se líbí tvůj outfit. A kdybych fakt jako něco měla vytknout, tak obočí. Okay. Ježíši, a dost. Mám stejný. To zahráli politické docela. Jiný názor. Ostrý. Kámo, to je... Držu bubu, to je brutálka. Dobře, holky, ty jsi říkala, promiň, tobě je... 23. Mhm. Jasně. Co patří mezi vaše koníčky, co děláte ve volném čase? Já chodím do fitka a maluju obrazy. Nenávidím fitko, dělej. Nevím. Já chodím do fitka a cestuju. Okay. Jaký používáš suplementy? Kreatin? A trošku mám ráda auta, takže se mi dostane pod ruku něco silnějšího. Tak jaký používáš suplementy? Kreatin? Ne. Ne? Co to? Protein, tak jenom protein. No. Jasně. Jaký vitamín? Vy holky studujete ještě nebo pracujete? Studuju. Studuješ. A co děláš? Zubního technika. Jo, tak a ty jsi ale neříkala nic s těma mezi zubníma kartáčkama. Ne, to jsem nebyla já. To je zajímavý. Je zajímavý. A je to důležitý si čistit ale mezi zubní prostory, že jo? A zubní technik to... Vidíš, ale jediný expert to nevytkne. Co obnáší zubní technik? Děláš korunky, protézy, grills. Grills. Okay. Dokážete si představit, že po tomhle všem byste se mnou šli na rande, jedna z vás? Dobře, zásadní otázka. Po tom všem, co se tady dneska odehrálo, dokážete si představit, že bychom to posunuli na reální rande? A asi jo. To nebyla moc jistá odpověď. To je nadšení, ty vole. Já bych šla ráda na večer a poznala, že spíš z toho mimo kamerového... Jasně, světa. Co kdybyste zjistil, že jsem úplně na chlup stejnej jako teďka tady? Tak bych zůstala doma. Lišák je tvůj táta, po něm si gay. Co je to, že já mám pocit, že některé zprávy v chatu generuje ChatGPT? Nej, jako teďka tady. Tak bych zůstala doma. Dobře se třela. Ale dobrá holka, dobrá. Zeptej se tam tý pravosti, jako pásek do gymu. Cením ten pásek na deadlifty. Že jo, já jsem tak říkala. No. Cením. OK, je čas si vybrat, konec. Dobře, je čas si teda vybrat. Ententíky, dva špalíky. takže to je těžká volba, no. Bez p***le udělej ty ententíky, dva špalíky. Dám na svoje srdce. A uděláme to. A dá ententíky, dva špalíky. Ententíky, dva špalíky, čert vyletěl z elektriky. Bez klobouku, bos, natloukl si nos. Jak to ještě otočil? Jámo! Tak tohle je jeden z nejhorších dílů na světě. My jsme z Rudy. Ahoj. Ahoj. Já tě poznávám. Já to taky nechápu. Promiň, ale děkuju moc, že jsi přišla. Chtěl bych se okamžitě omluvit všem lidem, co se na to koukají. Já fakt, vím, že dostaneme bídu. Mrzí se. Mě to. Ale my jsme museli. Zaplatili nám za to, řekni to. Zaplatili nám za to hrozně peněz. My jsme se museli takhle chovat, omluváme se. Je nám všech holek líto. Takže, Já v první řadě bych se ti chtěl omluvit za to, co jsi tady musela prožít. Úplně v pohodě. Je to dobrovolný. Myslel jsem třeba po jako třech minutách, že chceš odejít. Fakt? Mhm. Ne. Já se moje fakt za sebe stydím. Já taky. Ty ne. Taky. Pojď se omluvit jako fakt regulárně. Ať jsme se omluvili už. Ještě jednou. Omlouváme se. My jsme normálně jako fakt v pohodě kluci, fakt dobrý pěra, všechno fakt super, jak máme. No ale dobrý kluci je jsme. Je to pravda, ty pěra jsou na... A škoda, že vyhodil tu jedničku, to podle mě mohlo být ještě hodně zajímavé. Tak se omlouváme, tohle bylo hodně, no. A myslel jsem si trošku, že jako už tě to štvá, že chceš odejít, protože tam jako tak... Vůbec jsem, čekal jsem třeba k tobě úplně jiný obličej. Co jsi čekal? Jiný obličej. Co, jak to mám popsat? Ty jsi extrovertní? Jsem. Já se stydíš jsem. Trošku možná, jak je tady hodně kamer, ne? Nestydíš? Určitě? Tak jsem extrovertní, jo. No. OK. No, každopádně, díky za strašný rande.
Bylo to příšerný, jak, jakoby z mojí strany myslím, jež už já se tady zakopávám hloubš a hloubš, ty vole. Z mojí strany to bylo strašný. A museli jsme, oni to chtěli po nás, viď? Kámo, teď nás hecoval. Lišák úplně zdeprimovaný ze života. Hecou dobu. Teda Lišák, Vláďa. Hecovali nás? Nehecovali? Nehecovali! To jsme udělali sami? Jo. Vymyslel to Vláďa. Byl bych rád, kdybychom to mohli napravit někdy nějakým normálnějším způsobem. Mm-hmm. Jenom ve dvou, bez idiotů. Idiotů, jo. A bez kamer, takže moc ti děkuju, že jsi přišla dneska. Taky děkuju. A doufám, že se ještě uvidíme. Taky. Děkuju moc. Ahoj. Ahoj. Ustává já, když pondělí je real. Prvé pocity za mě super. Čekala jsem asi, že do nás pojede trošku větší bomby, ale myslím si, že takhle to bylo akorát. Těžko říct. Možná nějaký ten oční kontakt, takový jako trošku spicy tam byl, ale jinak asi ne. Jo, asi bych to zkusila. Mě je sympatické a myslím si, že by to mohlo být dobrý. Moje. No kamo, jako ty dva jsou nemocný lidi. Jako ne bez srandy, to jsou nemocný lidi. Protože já nevím, jestli tam bude prostřižený všechno, ale za prvý půlka z toho nedávala smysl. Co tam Vláďa prostě z ničeho nic zařve, risotto! Je těžký jako si s někým rozvinout debatu, když dva negramoti ti raději. Holky byly skvělý, jako bylo mi jich líto někdy. A tohle asi naposled, co to točíme, protože jako mě se chce už jako brečet z toho, ty vole. Já si myslím, že mě nenávidí. Jako i z řeči těla a tak všechno. Ona byla znuděná podle mě od začátku. A pak nějak se tam jako dostala do toho výběru do finále a nevím. Jako je možný, že třeba hrála jenom nezaujatou, když říkala, že jako na druhý rande by klidně šla, ale nevypadala jako, že by měla jako zas tak velký zájem, ale ne, vždy je to tak jednoduchý odhadnout. Nevím, já si myslím, že ona mě nemusí. Ale jakoby asi to chápu, no. Já už se jenom těším, kámo, až Denisovi zavařím, ty vole. No, tak otázka je, co je změnit, že jo. Změnění je, jakoby, má mnoho podob a výběr byl takový, jaký byl. A já, jakoby, ať jsem nebo nejsem spokojený, výsledek je takovej a myslím si, že je všechno tak, jak má být. To má hodně politickou odpověď. Jasně. Musím se nějak, ty vole, dostat, ukázat, že nejsem úplně p***. Takže to už je podle mě ztracený stejně. To je rozmažný, ale to Lišák, ten to potáhá. Promiň. Já uznávám, že to byla blbost, ta šutička byla fakt moc, kámo. Hej, to bylo hrozný, ty vole. A horší byl Váňa, jste vej? Jste úplně na to horší, kdo byl horší, Váňa? Kámo, ty jsi měl víc uchylný keci. Jaký já neřek šutičku, kámo. To si teda řek, ne to bylo od něj? Nebylo. Kámo, a ty nedáváš smysl, to jako, ty jsi aspoň předtím si dával trošku smysl, kámo. Ale nejhorší je, když ta holka mi něco říká, jo, a já do toho slyším do ucha jenom. Zařvi rajska, zařvi rajska. Ale kámo, tam nikdy nebylo, byla koprovka, ty vole. Ne, rajská jsem řekl. Rajská byla, vole. A ty si řekl, že si chceš na její holku. No a tu, tak... kterou jsem nejvíc miloval, vole, tak jste mi vyhodili, kámo. A ty jdeš teď, kámo. Ale kámo, tak aspoň teďko vidíme, že tato tě fakt bude mít ráda. Jo, když s tebou bude v tom nejhorší. Jo. No kamaráde, když ty nevíš, jak to bude pokračovat, takže... Já jdem na to, kámo, my dva navždy. Ty seš No jasně. Nastupuju na policejní akademii. ACAB. ICAB, ACAB. Cože? ACAB. My jsme Jerisovi řekli, že je tam jedna transka. A je to lež nebo pravda? Cože? Že máš většího než já? Hele, už tě mám dost. Hele, už tě mám dost, už toho necháme, jdeme dál. Kámo, to je hrozný! Ale tady... Petuješ? No. Já taky. Mohl bych ti věřit? Jo, mě vždycky. Že tady je ta plachta mezi náma. Aby mi
neřekl, že jsem blázen. Ty jsi blázen. Kamo, to je horší a horší. Ty kráso. Kamo, to je hrozný díl. Jestli mají raději jako guláš nebo... Kamo, chápeš, že to musí furt dávat smysl. Já tady cítím úplně negativní energie. Ty krávo, tak teď je to strašný. Ale já mi až toho úplně prostě špatně. Tak dej mi to, už to horší být nemůže. To musíme to srovnat nějak. Nech to na mě. Co normálně? No to ne, kámo. Ale nic. Jo, nebojíš, nic sexuální. Se mi trošku ukažte, kočičko. To mu nikdo neřekl. Zatancujeme si všichni spolu. Pojďte, kočičky, hejbejte, kolínky. Já nevím, mě ty prostě ty úchylný přezdívky přijdou hrozně takový trapný, jako kočičky, buchty, ty vole, to je na mě moc. No, pojď. Uni, jaký jsi zvěrokruh? Jaký jsi znamení? Třeba já jsem losos. Beran. Třeba já jsem losos. Ok, tak tohle mě upřímně rozesmálo. To je strašně, tak to nejhorší, co jsem v životě viděl. To budu o tady říkat, když se někdo neironicky zeptá na znamení, tak řeknu, já jsem losos. Koně? Já nenávidím koně. Co nenávidím, tak jsou koně. Ale miluju koňský salám. A miluju v IKEA, tak jsou ty kuličky. A to jsem slyšel, že se to dělá z koní. Kámo, to ne. No ale dobré videjko. Bavil jsem se. Tohle bylo něco. Tam žádná. Doufám, že bude randa na slepo 3, klasicky, ale bavil jsem se, výborné videjko. Shoutout Lišákovi.